Goyard, Louis. Všechno tady ultimátně stojí nějakých 150 bátů, ne korun. Byl jsem tady několikrát a stejně jsem viděl 10% z toho. To jde hnedka na OnlyFans a je to tady pěkný. Tak jsme prohráli, no. Samostatná rýže stojí 13 korun. Prej tady nejsou žádní lizardi ani tak podobně a jsou tady jenom želvy. Vítejte v Bangkoku. Jsme teďka na docela rušné cestě. Vzali jsme si nejlevnější nebo jedno z nejlevnějších dopravních prostředků tady v okolí a to je tady ten Mr. Scooterista. Bangkok je 10-11 milionový město s tím, že se tady protočí zhruba 50 milionů turistů za rok. Takže tady, já nevím, v jeden čas tady může být prostě fakt jednoduše 20 milionů lidí, protože se tady furt točí tak nějak, já nevím, 15 milionů lidí, to je celá republika na jednom místě. Ta doprava je tady úplně šílená. Může si tady člověk půjčit klidně skútr, stejně jak se to dělá v jiných krajinách, na ostrovech a tak dál, ale je to docela v hubu, protože ta doprava je na zabití. Já jsem to udělal, zároveň jsem nevěděl, že tady jsou místa, kde člověk nemůže jezdit na skútru, který je půjčený, ale musí být jeho, aby se vyvarovali nehodám a podobně, protože když si někdo půjčí skútr, tak na něm třeba neumí a zbytečně zvyšuje riziko nehod. No my samozřejmě jsme teďka skočili na Grab, protože Grab je aplikace, která funguje po celé Indonésii vlastně a objedná si přes to člověk od jídla, přes dopravu, přes všechno úplně. Takže teď tady máme dva parťáky, kterým jsme vysvětlovali, že chceme jet vedle sebe, což se mu teď asi nepovede, protože jsme zajeli do úzké uličky, ale dobrý, snad to zvládnou. Lidi dělají myšky úplně na všechny strany. Tady takovýhle půjčení skútru stojí asi 40 korun nebo něco takovýho. Jedeme 15 minut cesty, stojí to fakt asi 40-50 korun. Další nejlevnější doprava je tuk-tuk, což je to, kolem čeho jsme teďka projeli, nevím, jestli to bylo v záběru, ale to je další nejlevnější doprava, je to až pro 5 lidí, s tím, že je to reálně tak pro 3, ale oni tam vždycky napráskají klidně 5 lidí, shareují cestu s cizíma lidma a podobně. A to stojí třeba o 10 korun víc. Borci si docela dobře ukazují. My jsme mysleli, že nebudou mít anglicky, ale teďka už se pěkně navigujou, ukazují si, pojď za mnou, pojď nalevo. To jsou superoví parťáci na kameru. Takže od teďka žádný takový ty boxy, co jsou na auta, takový ty ramena na nějaký video, stačí jenom 2 borci na skútru, který ví, co po nich chceme a ti nám udělají, co potřebujeme. Jedeme teďka na Chatuchak Markets, nevím, jestli se to říká přesně takhle, ale je to Chatuchak se to píše nějak tak a je to jedno z největších tržišť na světě vůbec. Je tam nějakých 15 000 stánků s oblečením, s jídlem, s věcma. Já samozřejmě už jsem tam byl, tam jsem si koupil tu tašku z jehněčí kůže, ale jdeme se tam podívat znovu a jdeme se pro vás tam podívat znovu. A potom nás čeká přejížďka do Chinatownu. To je další šílený místo, kde se, myslím, v Chinatownu se natáčel i, teď nechci kecat, Pařba v Bangkoku. Ale jsme v Bangkoku, takže se Pařba v Bangkoku natáčela rozhodně v tomhle městě. Tady tenhle ten Grab, tady tyhle taxíky na skútru je absolutně nejrychlejší doprava vůbec. Teďka to docela jede. Ale v nějaký ty exponované hodiny se to nehne, absolutně se to nehne. A když skočíte na skúter, tak ti borci, jak můžete vidět, tak jedou s námi jak magoři. Oni prostě jedou zleva, zprava, uprostřed, do protisměru, na červenou, je všechno úplně jedno. Takže je to fakt reálně nejrychlejší a nejlevnější doprava vůbec. A tady ten tuk-tuk, tam ten, tak to je ta druhá nejrychlejší doprava a tam se vleze 3 až 5 lidí a to stojí fakt o halíř víc. Kračujeme v krasojízdě. Tohle je Chatuchak, nikde nevidím žádný nápis, že bychom vám ukázali. Tady. Takhle to vypadá. Yes, Chatuchak. Dnešní den je o nějakým Tour de Markets, abyste viděli, co je tady k vidění, co tady dá všechno, co se tady v Bangkoku dá všechno vlastně třeba koupit nebo vidět, protože těch lidí a těch marketů a všeho toho života je tady úplný extrém. Máme tady pár kamarádů už, který jsme potkali díky kamarádům z Dubaje, kteří jsou z Myanmaru, to je myslím Barma, a nechci kecat, ale z Myanmaru. A takže díky propojení lidí jsme se tady seznámili hnedka s lidma, kteří tady žijou spoustu let. Někteří dokonce se přestěhovali z Číny semka, jeden z Hongkongu sem, druhý je z toho Myanmaru sem, je tady asi 9 let, takže nám dávali všechny možný tipy, kam jít, co vidět. Cíl dnešního výletu sem na Chatuchak je, protože já už jsem tady byl asi 3krát, tak je, že Laubi potřebuje košili, takže mu pořídíme nějakou košili za strašně drahý peníze. Samozřejmě to, co mám na sobě, tady ten hábit, včetně tady ty tašky, tak jsem koupil tady. Ten hábit si můžete tipnout, kolik stojí, dám vám na výběr. Buď stál 200 korun, anebo 400 milionů. Takže
klidně pište do komentářů, který typ je reálnější. Ať to bylo tak nebo tak jsou to moc pohodlný v oblečení a tak. Takže teď jdeme vybrat košily. Všechno tady ultimátně stojí nějakých 150 korun, teda 150 bátů, ne korun. Jsou tady hezký kufry, tohle, ale to vypadá to dobře. Ty kufry jsou no name a ty všechny ostatní věci, ty North Face a tak jsou jako, vypadá to dobře, hello. Něco tam ukazuje. Boris něco chtěl, možná nám chtěl něco dát. No a jinak jsou tady všechny možný kýčovitý věci a i ne kýčovitý, ale vlastně se tady jde najít hezký věci a všechno stojí 150 až, nebo do 150, do 250, do 300 bátů. To jsou hezký věci, tyjo. Tady jdeš a to je prostě fajn. A ven si každá ta věc stojí třeba 300 bátů, to je 200 korun. Tady hnedka naproti od toho Chatuchaku je obrovský obchodňák plný vintage věcí. To je 3 nebo 4 patra narvaná budova, jenom prostě použitých věcí. Ale takových těch, co už nikdy nikdo nikde jinde znovu nenajde. A je to docela cool tam procházet, protože tam je všechno, tam jsou i kytary, jsem se tam díval, jsem tam hrál s nějakým Indianem na kytaru v tom obchodňáku. Kytaru si koupíme. Dneska bychom mohli třeba v tom Chinatownu někde něco schrastit, anebo v okolí toho Chinatownu. Tak zkusíme to tady projít vnitřkem teďka, zaplujeme do vod, jinak 15 000 obchodů, je 15 000 obchodů. Byl jsem tady několikrát a stejně jsem viděl 10% z toho, protože je to na všechny strany nekonečný bludiště. Takže když jsme tenkrát natáčeli video a byli jsme na Olomoucké v Brně, tak to je oproti tomu taková parodie na tohle. Tohle je fakt mazec. A tady vevnitř teda mají plný blbosti, jako všechny možný blbinky, vůně, všechny, něco je fake, něco je bez značek, je tady máš třeba ty karaťásy, značky jsou fakey všechny, no, ale těch tady moc není, ale je tady třeba tady tohle, to je obchod, kámo, kde dělají hrozně hezký věci, jako tašky, milí velký tašky a tak, tady z té jehněčí kůže, kvalitní jak pes, já nevím, kolik by to stálo u nás, to by stálo prostě třeba 10 000 taková věc, to je úplně super, a vidíš jako ten matroš, vidíš všechno a stálo to 2000 bátů, což je na místní poměr jako hodně, ale je to nějakých 1400 korun, což je jako výborný na to, že to je z materiálu, který to je. Mají tady z krokodýlů věci, protože tady samozřejmě okolo těch vod, okolo těch kanálů se tady válí prostě všude krokodýly, takže oni tady stahují z kůže a dělají z nich různé věci. Tady je třeba kabelka z krokodýlí kůže za 12 000 bátů, což je prostě nějakých třeba 8 900. Ale jsou to věci, které by normálně stály 30 plus. Goyard, Louis, všechno je tady, všechno tak mání. Každopádně, ale jako když se na to člověk podívá, tak vidíš ty švy a všechno je špatně. Je to hodně špatný, to je hodně vidět. Masáže, když chce někdo masáž si dát uprostřed nakupování a šílení po obchodech, tak si tady vypne. Jsem si tady dával minulé masáž, ale má jsem usnout a paní mě nemohla ani probudit. Byla kolik bylo hodin, ale cloumala tam se mnou, že už mě chce masírovat za krkem a já jsem to ani nevěděl. Ty tady jsou otevřený přes den a jenom o víkendu. Takže kdokoliv z vás sem vyrazí do Bangkoku, tak tohle je fajn vidět. Určitě si tady koupíte něco hezký jako vzpomínku, ale vyražte ráno a ty obchody potom zavírají kolem 4., 6. už je konec. Takže doporučuji sem dojít prostě zavčas a hezky si to všechno projít, a člověk má čas, nespěchá, tady je stín, tady vevnitř je vlastně fajn, nejsme ani na slunku, takže se to dá krásně tady vymyslet. Za 2 hodiny si to člověk projde, dá si nějaký drink, pivko. Je tady hodně pouličních umělců v průběhu jakoby nebo v okolí celého tady toho marketu, takže v okolí ten venkovním okruhu taky hodně umělců, někteří to mají na školu, tady ti kluci. Včera, když jsem tady byl, tak jsem tady hodil nějakému klukovi 1000, aby tam měl na školu, vypadalo hodně a docela mu to šlo. Také podporujeme trošku místní umělce i. Protlačíme se tady jak negentlemani, protože to se paní omlouvám, že jsme tam tak vtrhli. Vyrazit teda přes den a o 6 už je konec. Vím, že ty markety teda, nebo ten okruh venkovní je tady třeba až do 9, ale to už je jenom fakt pár obchodů, takže z těch 15 000 obchodů je otevřená třeba 1000, nebo ani ne, možná na tom vnějším okruhu je tady nějaká kukuřice, takový ty kuřátka na grilu, který si tady lidi prostě večer už jenom pochorustávají a pokuřou z té cigarety. A jsou tady některé místa jakoby na těch periferiích, kde jsou vyloženě Tajci a ti tam paří jak svině. A tam je teda hrozný smrad, ale oni tam jedou a hraje hudba na hlas, oni tam trsají jak o život, ale tam to není takový moc úplně vlídný. Tady jsou takový ty různý serepetičky a nádobí a taštičky a tak. Tady normálně ty ceny jsou takový, že jak jsem si koupil tuhle čepicu, nevím už ani kde, za asi 200 bátů, tak když se ti zašpiní, tak si ti to nechce ani umývat a je lepší možná si koupit rovnou novou. Za 100 korun. Jinak, kdybyste chtěli se naučit thajsky, tak já vám dám první lekci. Ale vím, jak si řekne děkuji. Když jsem kluk, tak to říkám kapung kap. Takže kapung kap. Musím na konci říct p. Takže kapung kap je děkuji, když to říkám já. Když to říká holka, tak ta řekne kapung ka. Ta neříká to p na konci. Takže holka řekne kapung ka
a chlap řekne kapun kap. A oni to hrozně ocení, protože většina lidí není schopna vůbec si nic zapamatovat. Když někam přijdeme, tak dobrý den nebo ahoj je savady kap, takže savady kap. A oni je savady kap. A pak kapun kap, tak oni je kapun kap a jsou hrozně milí a váží si to, že člověk snaží aspoň naučit těch pár věcí, protože ví, jak rozdílná řeč to vlastně je oproti našim slovanským moresům třeba. Takže je to fajn se naučit aspoň pár základních věcí, protože když cestujeme do cizí země, tak je fajn poznávat tu kulturu i co se týče tady toho, těch základních zvuků aspoň a rozpoznávat něco a naučit se a být trošku díky ukázat gesto toho, že člověk je schopný se nějak aspoň přizpůsobit a schopný aspoň pozdravit a slušně poděkovat v jazyce, kterým oni rozumí nejlíp. Tady budou mít ty košile, tady na straně, tady budou i oblečení, takže tady si můžeš něco vybrat, tady teď to můžeme utnout a další závěr bude Laubit ve vyfreshovaný košili. Protože to tričko smradlavý, prohnilý, co na sebe má, už musím vyhodit. Teď točím já. Počkej, teď to otočím na mě. Teď jsem kameraman já se svým vlastním vybavením, který jsem si pořídil a samozřejmě je mnohem výhodnější a dražší. Je to lepší jako dílko, jo, jako. Znaš? Je to dobrý, není to velký, je to volný. Je to... Ta délka mi trošku vadí. Co to je za I will take this one. Tak Laubit na hej, to jde hnedka na OnlyFans. To dostáváš, a jo, naopak bys to mohl dát. Dílujeme košily. Máš dvě nebo jednu? Jednu košili, takže máme jednu košili, cena standardní univerzální 250 bátů, což je nějakých prostě tady 150 korun. Okay, to je 300. 300, to je drahý, ho natáhli ho. Já jsem se nechal. Natáhli ho, protože Borec se neumí smlouvat a je mluvil o boty předtím, ale... A je zbytečně bohatý, vole, no. Prostě, já tady vždycky klečím na koleno a žaroním každých 20 babek. A Borec tady zase rozhazuje, ty vole. Naposledy zaplatil, co naposledy zaplatil? Naposledy dal někomu dýško $700, ne? Nebo 700 bátů. Jo, stálo to 300, ale on dal 1000, stálo to třeba 280 a on řekl 300 a on mu vrátil 300 na 1000. Takže vyloženě výhodná koupě. Takže teď přejíždíme do Chinatownu. Chinatown je, to je asi tady ten Soi Savarat, si myslím, China tenhle. Tady na zastávku si objednáme skutříčky. Tohle je aplikace toho Grabu. A my chceme standard bike. Tady teď nevidím vůbec zase, asi slepý jak patron vždycky. Tady standard bike už mám. Je to docela daleko. 8 kilometrů to je. 97 korun. 97 korun blokáda. Akorát, počkej, já jsem si dal ten pick-up point možná blbě. Tak driver je tady a my jedeme ve třech na skútru jak totální diplomati. Je on? Takže našli jsme, co jsme chtěli. Konečně už nemusíme vejít. Konečně už nemusíme vejít na jednu skútru a jsme na dvou. Jo. Chlápkovi na skútru a tomu druhému taky. Jsme říkali, ať počká. Ale Borec to trošku rozpálil a vlastně vůbec nečeká. Takže teďka místo aby Laubit kameraman jel za náma, tak já tady jedu s tímhle šíleným borcem a budeme tam za 23 minut. To je zase tak hrozný asi. Ulice jsou prázdný, ale tohle bude nepříjemná jízda. Doufám, že mi nic neuletí. Ti první borci, se kterými jsme jeli, tak nám rozuměli úplně všechno. Chápali, co po nich chceme. Přijeli kam jsme chtěli, dovezli nás kam jsme chtěli a ještě komunikovali po cestě, takže jsme dokázali natáčet hezký záběry. Což mám v ruce tady tuhle kameru. Takže teďka natáčím záběry s Laubitovým mikrofonem a s mou kamerou. Jinak Borec se tady motá jak blázen. Takže doufám, že aspoň ví, kam jedeme, protože když jsem mu dal polohu, kde mě má vyzvednout, tak to vůbec nepochopil. Nakonec nás musel ten druhý Borec, který to pochopil, dovést tady k tomuto. Takže trošku chaos. Snažil jsem se mu vysvětlit, že chceme jít společně, nebo Laubit se to snažil vysvětlit. Bohužel ani jeden nerozuměl vůbec ničemu, takže teď si jedem po svých 20 minut, 11 km, ok. A jsem zvědavý na Chinatown, jaký bude. Jsem musela unavený, dal bych si masáž, takže doufám, že v Chinatownu bude nějaká příjemná masáž, kterou si tam aspoň na hodinku dáme. Takže teď jsme v Chinatownu, dorazili jsme tady všechno červený, jak oblečení lidí, tak všechny možný tady draci u cesty a podobně. Borci se vůbec nepochopili, takže jsme se po první vteřině, ten můj dal kotel, ten můj doma otočil a bum. A říkám, ty vole, proč? Takže místo, aby jsme celou dobu natáčeli, vedle sebe něco vykecávali, tak z toho nemáme nic. Jdeme potkat naše přátelé, tady mají zajímavý, dívej. Tyjo, nevím, jestli na to mám chuť nebo ne, kámo, vůbec nepoznám, co to je. Black beans, špenát, fazole, kukuřice,
spring rolls, to jsou vlastně sami dobré věci, jo. Akorát brutálně smažený, no. Je tady chaos, autobusy vypadají, tyjo, že je to veze někam na popravu. Je tady lidí jak mraků, jak se to říká. Ale je to tady pěkný. Tady mi se líbí ty nápisy čínský, jak jsou všude, kámo. Jsou zvědavý, co bude doménou tady toho marketu, jestli to je jídlo, nebo jestli to bude něco jiného. Míra s Aničkou, ti už to tady někde prochází a říkali, že tam jsou všude samé oblečení a že to se jim moc nelíbí a že má hrozný hlad. Takže my se teďka střetneme společně tady na té hlavní ulici a půjdeme si někde dát papání. Tak když jsme byli v Phuketu na jedné ulici, tak nás tam napadli ladyboyové, protože většinou lidi, když jdou po ulicích tady těch rušných, tak natáčí. Někteří dokonce i streamují, mají před sebou takový pás celý, na to mají mobily a streamují a nevím kam všude možně. Prostě fanoušky. A my jsme teďka jediný, co udělali, tak já jsem vzal takhle mikrofon, Labi vzal telefon a natáčeli jsme prostě úplně jednoduchý video, jak já něco říkám. A předtím jsme se nějak smáli nebo něco. No a oni si mysleli, že se smějeme jim. Tam byly 2 holky nebo 3 holky v vozovkách, protože to byly prostě asi ladyboyové. Ne asi, ale určitě tohle zrovna. No a takže oni si mysleli, že se smějeme jim, že z nějakých důvodů je třeba urážíme nebo zesměšňujeme. A to si jim nelíbí, protože častokrát tady ti, nebo všichni vlastně tady ti pracovníci na těchto ulicích, kteří dělají escort, všechny možný druhy služeb, prostě sexuálních a podobně, tak oni třeba mají normální práci a u toho dělají tohle. Takže oni nechcou, aby to jejich soukromí bylo narušený, protože kvůli tomu můžou z té práce pak vyhodit, kdyby to někde viděli a tak podobně, prostě by to byl trapas, takže proto se na těch místech nemůže točit, fotit většinou, vevnitř vůbec ne a podobně. A takže byli tak nasraný, že oni si mysleli, že mluvíme o nich, takže oni letěli po Lalbitovi, plácla mu přes hubu, nějak mu zhodila brýle nebo něco. Ta druhá běžela za mnou, vzala telefon, podle bolesti to byl iPhone 17 Pro Max a ještě s powerbankou vzadu. Přískla mě s tím do palice takhle, takže Lalbit někam utíkal, já jsem nechápal, proč mě mlátí, takže jsem šel tak nějak kousek, až nás nechali. No, takže to byla naše zkušenost, když jsme vytáhli telefon na tady tyhle street rušný, takže jsme hned dostali po rypáku a chápeme už proč, pak jsme si zjišťovali proč a víme. Takže natáčet, ale ne tak, aby jim to ubíralo soukromí, aby se cítili nějak ohrožení v tom jejich soukromí. Ten člověk jde po ulici a mává telefonem, v pohodě, ale pokud někdo se zastaví a kdyby dělá interview vedle těch lidí, tak to se jim nelíbí, protože se můžou objevit víc než chvilinku v nějakém záběru, který by jim mohl pokazit prostě pracovní nějakou kariéru nebo něco podobného. Takže to chápeme, ale tohle to byla naše zkušenost, která se stala. No nicméně, teď už jsme na Phuketu, nejsme nikde jinde než v Bangkoku a v Chinatownu a jdem si vybrat nějaký jídlo. Mám strašný hlad, dneska jsme ještě neměli ani sousto, máme už 3 hodiny nebo kolik, 2, takže se jdem najíst, jdem si něco vybrat dobrýho. Donesl nám jídlo, akorát jsem si objednal polívku a ta polívka má být kuřecí a vepřová a má v ní být ještě bambus. Donesli prázdnou vodu a pak jsem si objednal kachnu s nudlema a to je tohle, to souhlasím, takže kachna s nudlema a nějaká zálivka, která je jako výborná, ale já si k tomuhle, tohle nevím k čemu je, asi taky k tomuhle. Ale první jsem si myslel, že tohle je jako set té polívky, že tohle je to chicken plus prase a tohle zaliju jsem, no, ale to není pravda. Takže tohle je to druhé jídlo a ta polívka je prostě reálně jenom voda. Ona mě tvrdila, když jsem se jí ptal, jestli to je bambus a jestli to je jenom vegetables, tak mi řekla, že to není vegetables, že to je, možná to chápu. Takže to je vyvařený chicken a pork a s bambusovýma těma. A to je jenom vyvařený, jenom vývar. Možná to je tak, že z něho udělá bambus. Já jsem si objednal kuřecí nudle s nějakou máčkou, ale chtěl jsem původně kung pao. Paní na mě koukala jak výříkově vidění, takže kung pao tady očividně v čínské restauraci neznají. Kung pao není, no možná jo, možná, protože jako každý řekne kung pao, tak si myslel, že je uráží, no. Takže máme chicken s nudlema, pupek z rýží, kachnu z rýží, polívku, rýží. Takže prvně ochutnávám Lalbitu v pupek. Dobrý. To trošku chutná jak buček, takový ta libová část bučku, že to je hrozně jemný. Dobrý, to bude chutnat. Tak dobrý. Počkej, dávaj, ještě na to video trošku, ať popíšu ty chutě, víš, abych chtěl přijít na to, co je v té máčce. Co je za nudle divný? Dobrý to je.
Jemný, to kuře jsem dal. Tam houba, v tom tam máš houbu. To je takový zvláštní, tady ty krpatý nudle, to jak kdyby byly nějaký vaječný. Je to možný, myslíš? Není, no zase jsme fritovaný nějak, vypadá jak kdyby. Oh, je. No takže je to tak, jak jsme si Takže je to tak, jak jsme si mysleli. Tady to je rozhodné. Takže tohle je zhalivka. Ok, rozhozlení v příběhu. Toto je ta polívka, ve které stejně není ani chicken, ani pork. Takže tomu stejně nerozumím, protože tam není ani bambus. No pořád tomu nerozumím, ale tohle je teda zálivka sem a tohle je prostě polívka. Nechápu, proč je tohle tady. Já to zkusit, mám hrozný hlad. Tohle jsem už zkoušel, to je dobrý, to chutná skvěle, to si dám sem. Tohle, nevím, co je tohle. Jo, a tohle je teda asi, jo, tohle je vývar, tady cítím maso, tady ne. Je tohle sladký, nebo takový, tohle je super, tohle je méně super. Tohle chutná pod praseti, no, to není dobrý. Co je tohle? Houba. Ta tam napsaná ani nebyla. Tohle jsme měli. Já okusím hlavní chod. Tohle je super. A s tím, jak je tam to vajíčko hozený, tak asi fakt to bude polívka, takže jenom nahážu. Bude bomba. Takže vlastně mám 2 polívky, no. Co se dá dělat? Prosím, tady máte účet? Účet dělá 800, což je nějaká 500 třeba, nebo kolik? 450 korun? 550 to jo? 500. Coca-Cola stojí 60 bátů, což je 40 korun. Nejdražší položka pomalu. Polívka stojí 95, což je třeba 60. A nejdražší jídlo je tady 159, což je 100 prostě. To je brutál. Rýže, samostatná rýže stojí 13 korun. Takže máme tady hostinu jak blázen, ochutnali jsme od všeho něco a platíme 500. To je hustý. To je jedno jídlo u nás. A to ještě dětská porce. Bylo to fakt dobrý, kvalitní, dobrý, jediný co tak tady takový bez chuti trošku ten vývar, ale jak to bylo dobrý. Jsme zrovna v centru Chinatownu, jsme v jedné z uliček, kde se tady na jedné straně míchá jídlo, na druhé se prodávají ty největší kýčovité věci, které si člověk dokáže jenom představit, tam ty pacičky a tak dále. Tady je obrázek. Není olí. Takže je tady úplně totálně všeho chuť. Je to klej, ale nechápu, jak to mám ani komentovat, protože vlastně nevím, co k tomu mám říct. Tady je tolik věcí, ale takových jako různých nesmyslných věcí. To je prostě růžová pláštěnka s nějakýma kočkama, nebo co to je z myší. Já nevím, proč. Propisky tady jsou všechny. Můžeme si koupit stávací prádlo. Když bychom se chtěli účastnit nějaké transvesty show třeba, tak aby nikdo nepoznal, že jsme muži. Tady máme spoustu náušnic, tady těch náušnic, tady těch věcí tady máme fakt miliardy. To je extrém. Můžeme vlézt do něčeho, ale počkej, ne do šperku. Mají tašky, všechno. Anička si tady zrovna něco vybírá. Kupuješ si něco? Tady mají to. Dívej, ze Squid Game, jak tam hráli tu hru, jak to musí realizovat a nesměli to zničit. To vrlí, ne dlouho. To je docela i plus. To nekousneš, to nejdou kousnout. Nebo jo? A jo, dobrý, aha, dobrý. Počká, to mám zkusit taky? No, prohráli jsme. No, tak jsme prohráli, no. Jako na čas, kdyby mě někdo řekl, kolik na to oni měli, 15 minut? Kdyby to měl někdo vylizovat za... Tak to by jako... Zajímavé, asi je to stejný. Je to tvrdý jak pes. Takže jsme si zahráli Squid Game a jsme mrtví. Cokoliv člověk vyrobí, já nevím, malinké zápisky s něčím, nevím, co to je. Nevím, co to je, jsou prostě nějaký malý zvířátka. To bude asi dětská, taková ta, jako na otisk, razítko jak kdyby. Propisky se všema různýma blbostma. Mně přijde, že to musí být hrozně náročné jako vyrobit, víš, máš tolik různých druhů věcí a je to malý. A jen si tady tahle věc stojí 12 korun, třeba 13 korun. A na to, že je to tak různorodý, na to, že to má tolik různých patvarů, tak mi to přijde hrozně, jaká je výrobní cena té věci. Všechno musí jít fakt na obrovských linkách a po tisících kusech každá jednotlivá, tady je toho probliklo trošku tady. To málo zaděl. Jako fakt to tady všechno stojí 12 korun, to je hustý. Jako zase chápu už, proč Temu a další tady ty AliExpressy jako tak brutálně valí. Protože ty věci fakt nemají téměř žádnou hodnotu. Jsou tady růžový hotdogy, které se tady motají prostě na nějaký special konstrukci. Takže tohle je vyloženě totální hrabárna. Předtím jsme byli na marketu, kdy bylo aspoň trošku různorodost věcí. Proto tam bylo oblečení, batohy, některé byly kvalitní, některé byly ruční výroba, některé dělali dokonce tam kožené věci přímo před náma. No tam jídlo bylo takový praktičtější vlastně, trošku tam něco si pořídit nebo se podívat a různorodější. Tady jsou samý cetky, já nevím, co bych si tady koupil a proč.
protože to jsou všechno jako děsné zbytečnosti. To je spíš jenom si něco koupit na to, abych řekl, byl jsem tady, koupil jsem si to a teď to mám, jenom protože to nedává žádný smysl. Ale vizuálně je to celý hrozně pěkný. A teď naše Tour de Markets, takže nás čeká teďka ještě Floating Markets. Takže přijedeme asi 30 minut a budeme na marketu, kde jsou všechny věci na lodích. To je zase něco jiného. Takže první Chatuchak, ten byl takový sympatický dost a bylo tam hrozně moc věcí, jeden z největších trhů na světě. Chinatown, který je prostě v každém městě je nějaký Chinatown, většinou to je o jídle, což jsme si mysleli tady, že to bude hlavně o jídle, ale tady je to prostě jak chodící nebo stojící AliExpress spíš. Teďka by to mělo být hlavně o jídle ten další, ten floating market, tak jsem zvědavý. OK, takže tohle je poslední zastávka předtím, než se pojedeme vyčvachtat do hotelového bazénu, aby jsme měli trošku voraz, protože dneska se tady honíme ze strany na stranu z marketu na market. Tohle je, jak jsem říkal předtím, ten plovoucí market, je to floating market. Jmenuje se to Lat Mayon, je to tady napsaný Lat Mayom. Těch floating marketů je tady hodně docela, jsou menší, větší, teďka jsme si měli asi půl hodinky, jsme trošku za městem a měl by to být jeden z těch větších, tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Zatím to vypadá srandovně, protože oni tady jezdí na těch svých mini loďkách a závodí tady mezi sebou a jsem zvědavý, jak bude vypadat to centrum, to jádro toho marketu. Tak se na to pojďme podívat, pojďme ochutnat nějaké dobré věci. Těším se hrozně, až si dám nějaký džus. Mají tady výborný pomelo všude, to je úplně vynikající. Mají tady jak to žlutý, tak to oranžový, ale je to fakt pochoutka. A doufám, že ho tady budou mít, takže si ho hnedka dám, ať se hezky zregenerujeme. Mohli by stáhnout okýnka. Oba. Škoda, nedoručili. Takže si dáme vocíčko a tak dále a potom se přesuneme na bazén a už budeme chillovat, povídat dneska, co jsme viděli, co jsme koupili a tak dále. Jdeme na to mrknout. Jdeme na okružní jízdu. Tiket stojí 65 korun na hlavu. Někteří z nás sedí, někteří z nás mají lehátka, sedí postele, jako kameraman třeba. Takže oni tady dělají různé věci podél vody. My si řekneme, co chceme, kde chceme zastavit a oni nám zastaví a dají nám to, nebo vyběhneme, vyskočíme ven, dáme si něco na zub a odbíháme. Zatím jedeme asi třeba 50 minut, jedeme na loďce, projíždíme tady v uličkách, kde po stranách jsou různý podniky, ale zatím jsme vlastně nic zajímavého neviděli, takže nevím, o čem bude tady ten výlet na lodi, my jsme se vlastně ani nezeptali. Jenom jsme věděli, že tady bude, kde tady je loďka a Míra berem loďku, jedeme, ale nevěděli jsme, co se bude dít. Já jsem myslel, že nám možná třeba někde zastaví, něco nám dají, ale zatím jsme nezastavili ani jednou. Takže tak nějak si jako proplouváme. Ideální scénář by byl se tady natáhnout a dát si 20, protože to se tak hezky pohupuje a je příjemně tady profukuje na té vodě. Takže bych si tady klidně 20 dal. Ale doufám, že za chvilku zastavím. Dáme si někde nějakou kávu a pak něco na zub a zatím je to jen vyhlídková jízda. Takže prej tady nejsou žádní lizardi ani tak podobně a jsou tady jenom želvy. Ale našli jsme je. Tady jsou pěkný háďátka. Zajímavé, co to je? Co to je prostě? Varán, ne? Nebo jak to Tě malinký varánek. Štěříček. A teďka my se díváme napravo a nalevo 6. Nám skočí za krk. Je dobrý, že? No, takže tady jsou místní zvířena. To jsou domácí mazlíci místních domorodců. Se živí, ty. Ryby? Můžeš říct aspoň, co tě zajímavého tady bylo. První zajímavá věc, teda ne věc, ale zvíře, tak byl tady ten malý ještěr. Viděli jsme dva, jeden byl jenom pod vodou a vyplazoval na nás jazyk a pak druhý nám krásně vylezl z vody nahoru, tak jsme si ho mohli vyfotit. Takže jsme zpátky v marketu, tam odkud jsme vyrazili. Tady paní, co nám tady ulákala do ucha přes mikrofony s 1000 decibelama, tak nám za 100 prodala cestu, za 100 bátů, cestu okolo tady těch kanálů. Bylo to asi, měli jsme třeba půl hodinky, si myslím, ale cesta nebyla moc záživná, viděli jsme akorát ty ještěry, což bylo jediný fajn. Viděli jsme, jak bydlí místní, takže člověk vidí prostě tu chudobu, respektive nebo ne chudobu, ale simple život, jednoduchý život toho, jak to tady oni mají.
A teďka se jdem asi najíst. My jsme si mysleli, že nám fakt po cestě někde zastaví aspoň na kávu, to se nestalo. Tak jsme to rychle obkroužili. Ukazovali jsme pánovi, který neuměl absolutně ani slovo anglicky, tak jsme mu ukazovali trošku zrychlí, že nechceme se tady plahočit tak dlouho. Takže pán zrychlil. Chvilkama jsme letěli docela kudlu mezi těma tenkýma cestama. A teďka se jdem po pohlídnout. Já si dám kávu, dám si něco, nějaký džus a mrkneme nějakou specialitu, protože tady mají spoustu věcí, které vůbec nevím, co jsou. Nevím, nejde poznat, jestli je to sladký, slaný na první pohled, takže to musíme vyzkoušet. Snad nám bude chutnat, tady mají spoustu sladkostí teď. Tohle vím, že je sladký, to vypadá hodně sladce. A je to obrovský. Jsem zvědavý, jak dlouho to budeme tady procházet teďka, protože je to fakt veliký místo, je to podél celé té vody. A těch obchodů je tady fakt fůra. A teď si jdem užít něco jiného. Takže na poslední chvilku ještě jsme se rozhodli si jet pořídit kytaru, protože v každé zemi jsme si nějakou pořídili, tady ještě ne. A něco si nahrajem, docela mi to chybí. Takže máme asi 15 minut, než nám zavřou a cesta do toho podniku trvá 10 minut. Takže doufám, že nám nezavřou úplně přímo před nosem, že tam dojedeme nějak relativně včas. Zatím tady stojíme, jak je lita. Tak snad potom chlapci chytnou závodnickou slinu a dovezou nás tam včas. Koupíme si nějakou fajnovou kytaru, kterou tady samozřejmě budeme muset zase nechat. Ještě 2 týdny, necelý, kdy můžeme si zahrávat doslova s hudbou. Takže se těším. Já fakt doufám, že to stihneme. Tady tihle chlapci na skutrech zase nesklamali, zase se drží pospolu, takže nás zase nechávají točit. Takže je to super. Jenom jednou Čatučak Marketu nás vůbec nechápali, takže ten můj hnedka vzal pilu někam pryč. Ten nerozuměl vůbec nic, dojel na špatné místo, museli jsme jet ve 3 na jednom skutru za tím mým a když jsme mu řekli, co chceme, tak rovnou zmizel, bez čekání. Ale teďka jsme zase tam, kde máme být, točíme jak správní profíci a jedeme na místo určení. A nejradši bych si pak dal nějakou masáž. Takže uvidíme, s kytarou na masáži. Třeba uděláme nějaký performance a třeba dostaneme masáž zdarma za to, že pobavíme celé obecenstvo. Je to fajn. Přijde mně, že není zase takový provoz teďka, nebo aspoň tady na té silnici, takže doufám, že to bude odsejpat. Za chvilku budeme tam, kde máme být. Jsme jeli teďka z těch marketů, z těch floating markets, z těch plovoucích lodiček, tak co je rychlejší, jestli auto nebo skútr. Takže Lalby vzal skútr, my jsme jeli autem a rozdíl byl asi 5 minut. Takže my jsme dojeli autem o 5 minut později, ale bylo to z periferie města do města, takže možná ten rozdíl byl jenom 5 minut a nebyly zácpy, ne? A nebyly moc zácpy, ale tady ve městě si myslím, že ten rozdíl bude úplně markantní, jako to bude 101, takže skutříky vždycky, když můžete. Máme 5 minut na vybrání a na celý nákup, takže musíme aktivně vybírat. Bereme tuhle 120 000 bátů, palba. A tak není moc, nebo? Je to 70 klacíků. Je, tady tohle. 30 táců, jdem se podívat tady ještě dávečky. Jsem zvědavý, jak vlastně budou na tom cenové kytary, protože vůbec nemám ponětí, ale vůbec. 18 000, to chci nějakou menší, nějakou pohodovou Yamahu. Tak, máme kytaru a máme taky nový kámoše, protože jsme tady potkali hudebníky, co tady hrajou na Soul Cowboy a potom ještě na jednom místě hrají od 9 do půlnoci většinou, středy čtvrtky. A je taková chill muzika a potom jsou na té šílené party ulici, kde valí bomby a hrajou oldschoolové písničky a všechno v angličtině, takže bomba. A jsou to jakoby muzikanti a živí se tím, jsou jen muzikanti. Chlápek je kytarista a jeho žena je zpěvačka a ona má nějakou svou vlastní kapelu, kde je 7 lidí, asi 6-7 lidí, takže velká kapela hraje každý den na té jedné z nejdivočejších ulic tady. Dali jsme se do řeči, protože tady koupil jsem kytaru, pak vám ji ukážu, nebo jestli to tam bylo vidět. A chtěl jsem si koupit popruh, ale nějaký jakoby hezký, takový křiklavý trošku a byl crazy. A oni mě pak řekli, že k tomu mám ještě jeden popruh zdarma. A já jsem řekl, že ho klidně můžou dát někomu jinému, že nepotřebuju 2, že mi stačí jenom jeden. Tak jsem mi zeptal, jestli ho chci dát třeba tamtomu pánovi, který je kytarista, kupuje si kytaru, ale k tomu strap nemá. Tak jsem řekl, ať mu ji dají. No a on hnedka jsme se dali do řeči, že děkuje moc. No a na základě toho jsme se začali bavit. Takže teďka máme kámoše, říkal, že máme přijít a že chcou, aby jsme si zahráli spolu v tom baru, kde bude asi 1 miliarda lidí, že mě půjčí kytaru a že můžeme spolu zaspívat. Takže se docela bojím. Děkoval jsem jí za to, že je na mě hodná a že si spolu můžeme zahrát, ale já budu nervózní jak hovado, protože mám totální trému. A určitě jsem si nepředstavoval, že potom, co si koupím kytaru, budu hrát před 150 lidma v nějaký hospodě s kapelou, která se celý život živí zpěvem. V Bangkoku ještě k tomu, teď to bude srandovní. Tohle hodíme na záda, kočíme na hotel, protože už nás
Tam očekávají naši kamarádi. Jo, a popíšeme si dnešní den, kam jít a kam ne a tak dále. Já jsem ready. Takže jedeme s kytarou. Trošku mi to padá ze zad teda. A že mi to tady nespadne a nerozmlátím ho hnedka dřív, než jsem mu pořídil. Nebo že tady s tím nesmetu nějaký most nebo něco, a nebo někdo mě to nesundá ze zad. Takže kytaru bychom měli teď jenom bezpečně dovést do hotelu. A pak si na ní něco pěkného zahrát. A jsou teda nervózní jak blázenstvo, jak mě pozvali do toho klubu. Ještě tam ani nejsem a už se mi do toho nechce, sakra. Jinak všichni jsou tady úplně brutálně vstřícní a vlastně trošku jsme se zdrželi tady v tom obchodě teď, protože oni zjistili, že ta kytara má úplně lehce zahnutý krk, takže to normálně opravovali ještě na místě, takže zavírali v 7, je 8, takže oni kvůli tomu normálně hodinu tady byli přes čas, úplně zbytečně. Přitom ta kytara není nějaká drahá, takže oni kvůli kytaře, která není za milion, která není za drahý peníze, stála prostě 3 000, 4 000 korun, tak kvůli tomu oni tady strávili hodinu navíc s celým týmem, aby nám vyhověli maximálně úplně. A fakt bomba. Je to hrozně příjemný tady. A muzika spojuje lidi, o tom žádná. Teď se nám to znovu potvrdilo. A já celou dobu jsem byl takový unavený, protože jak je tady vedro, tak já nevím, mám možná nízký tlak nebo něco, takže se člověk zbudí a jak je vedro hned od rána, tak jsou takový v útlumu, hrozně unavený a jak kdyby línej, ale dal jsem si kafe, asi nejsilnější kafe v historii lidstva, protože to byl takováhle nálož nějaký překapávaný kávy s kofeinem v množství pro nějakého tygra. Takže to jsem celý vypil asi o 6 a teď jsem konečně nabitej, dokonce je i méně teplo, takže je mi fakt příjemně teď. A dobrá interakce s lidma, takže teď se cítím fakt dobře. A musím si tady pravidelně dávat asi kafe, protože jinak fakt to vedro a všechno člověka unavuje a pak je v takém útlumu. Tady někdo jede do protisměru a borci do protisměru na dálnici pomalu tady. Jinak zkoušeli jsme metro, zkoušeli jsme tuk-tuk, zkoušeli jsme auto, velký, malý, takový ty přepravní vany pro 8 lidí, který jsou pohodlný s koštěnýma sedačkama a tak. Jediný, co nám ještě schází vyzkoušet, tak je pravděpodobně autobus. Ten jsme zkusili. Takže ještě když si odškrtneme autobus, tak máme téměř všechny možnosti dopravy tady v Bangkoku. Ale autobus vypadá nejhůř. Stavíme se ještě do 7-Eleven, což je místní, tady tohle, to je všude. 7-Eleven je úplně všude, to je na každém kroku. Tam je 7-Eleven, tam je 7-Eleven. Jako kámo, ten 7-Eleven je reálně každých 20 metrů na obou stranách. To je masakr úplně. 7-Eleven je brutální, já bych chtěl být majitelem 7-Eleven v Thajsku. To bych jsem chtěl. A nebo aplikace Grab. Jedno z toho určitě. Bohužel zůstáváme nadále chudí muzikanti. Dnešek je u konce, jsme na rooftop baru, nebo rooftop bar je tamhle, nebo restaurace, tady máme bazén, ve kterém jsme ještě nikdy nebyli, tak snad třeba zítra ráno se v tom vyčpachtáme. Výhled je ten nádherný, jsme ve 33. patře, ale tím, že ty budovy nejsou pod náma, těsně kolem nás nejsou zas tak velký, tak ta perspektiva je krásná, vypadá to fakt moc hezky tady. A jinak dnešní den, rekapitulace dnešního dne je taková, že Chatuchak Market, kdokoliv se chce projít, najíst, poslechnout si pouliční umělce, koupit si pěkný věci relativně, tak Chatuchak je pro vás. Kdo chce si koupit milion série patiček, který v životě potřebovat nebude, nebo si chce koupit propriety z hry na Oliheň, z toho filmu, seriálu, tak běžte do Chinatownu. Tam je taky dobrý jídlo, není ho tam tolik, ale je taky dobrý. A je to vizuálně krásný místo, je to hrozně stylový, jak jsou všude ty cedule obrovský a ta ulice je fakt hodně sympatická a fotogenická, takže tam je Chinatown. A bohužel k našemu časovému harmonogramu, tak jsme stihli z těch dalších floating markets, z toho marketu na loďkách, tak jsme nestihli tolik věcí. Koupil jsem tam tenhle klobouk, to je pozitivní věc, z pravé kůže, usmlouval jsem ho na perfektní cenu, asi na polovinu, než paní chtěla, ale nestihli jsme už tolik věcí, protože tam zavírali. Stihli jsme jednu brutálně krásnou kavárnu, kde to bylo vevnitř šíleně stylový, prodávali tam dokonce i oblečení vyráběný tady, ale dovážený materiál z Česka, bylo tam přímo napsaný, že to je z České republiky a byla vizuálně krásná, měla tam superový zákusky, velký trh je tam, něco jsme zblázli, zkusili jsme si nějaký juiceky a tak, ale většina už potom, když jsme vylezli z ty loďky, tak byla zavřená. A takže ten poslední floating market byl hlavně o jídle,
protože všude bylo jenom jídlo, ale bohužel tím, že my jsme první skočili na loďku a jeli jsme 30-40 minut okolo, tak jsme potom už došli a zavírali ty obchody, tak jsme si fakt dali nějaký džusy, kávy, jenom nějaký, neměli jsme žádný jídlo vlastně tam, takže taky doporučuji přijít dřív. Na tady tyhle památky, nebo respektive na tady ty turistické místa, vždycky všude je lepší jít dřív. Ráno je nejlepší, protože všechno je fresh, všechno je tam čerstvý, ožívá to, je to moc hezký. Když to chcete stihnout takhle na večer, tak je lepší potom zvolit právě něco jako rooftop bary, nějakou zábavu, chill bar, hospodu, live music bar a podobně, kterých je tady taky hodně. Tipy vám někam nahodíme schválně, protože máme spoustu dobrých tipů, tak můžeme. Pro ty, kdo přijedou do Bangkoku, tak ať si můžou užít a nemusí hledat správný místa, nechají se napálit na turistický pasti, ale jdou přímo k věci. Takže tolik k dnešku, uvidíme se buď ještě v Bangkoku nebo v další zemi, v dalším městě, někde jinde, nevím. Mějte se.